Tentokrát Jiřík zase dneska, mám špat řidič. No jo, bude čistit ze zadu. Tak, máme hnojníky v násypce. Kolega mu to podá. Tak. A hezky si vleze rovnic. Ještě to nemáme nastartovaný. No, to je přesně ono. Nemám to čím držet. Protože, kdyby ho to náhodou vzalo, tak pro příklad, když tam se dá lednička, tak je z ní krabička na zápalky, takže... No, a tohle to sem prostě proleze časem, no. No. A to tam překáží a smrdí. Bude něco brát, ne? Bordelu je jako vždy hodně. Tyhle kamošky, tak si popolí, co to vole. Tak. Necháme ho pracovat, nebudeme ho zdržovat. Má to dost. Ahoj.